Nový týden, nový leták. Arizona čaj 0,68 litrů za skvělých 31,90 či milá sušenka za pouhých 8,80. Top produkty jako Natura pramenitá voda 1,5 litru za úžasných 7,90 či tyňákový salát za akční cenu. Schladte letní dny svěžími nápoji, jako jsou iced tea či kaprisár za skvělé ceny. A nenechte si ujít šanci vlastnit Audi Q8 s akcí roku Tanda Promo 2021. Vyhraj Audi za jediný nákup.